ty umělecká škola, ty běhnou, ty zvedený pilot. No a... Ty čůzo jedna, ty běž a zahrabat, prosím tě. Podle tu žvíkačku. Co ty tam dělala? Spičku nezaměřuj, Maria, prosím tě. Chceš si tam lehnout, jo? Nerozčiluj na tak to večer. Ježíš, vás umadit. Ale tady bude zákat, Ježíš, Maria. Bože, za to se... Já tu dráž, jo, možná tak... Poslední dráž, večer. A dračí stempla, malé dračata. Ty, dračí stempla. Ty sněhuláku. Ty mrtvá sněhuláku, ty. Počkej. Ty kudalinko. Kokolouček. Ty zraku na šíravé nebe. Ty popelnice, ty klacku jeden, ty nasorňa ti říkám. 8 hodin a minutu, to tam bude plákat. Ty, metro, jaký metro, když aspoň tak metro, ty kolejou jedna zo strana. Jo, musíte každý den někdo olévat, volejte, aby vůbec ten vlak mohl na to jet, ne, chápeš já? Já se už upadá. Ty mám podat to lustru. ale to žádný není, ty komíne. Že komín? Jo, vlastně mi se rozmanu. Ty opráska na omítko, ty prosím tě. Kde mářeno, ty. Lubomíre, neser mě, ty říkám. Ty Eliško. Problém, Evženy je jedna zacvaná. A ty se bude říkat, že Emil, no slyšeli jste to, slyšela jste to, že Emil. Ty Lilu. Ty máš Bohumile. Lilu. Problém? Kanadsko-americká hvězda. Star. Co se chvada, ona to bude tady bundovská hvězda, americká k tomu, ježiško, Ty spítička, já aspoň dělám reklamu. Věci na svět, ty děláš co? ty děláš? Kočka! Vidíte to? Vidíte to? To je důkaz, já nejsem americká táto, vidíš? To si sám našila, ty hemro jedna, ježinko. Ty, Co? no nic. No, Ty košu jede. Kanále jede. ty šiško na tom stromovém stromu borovicovém. Zahybu. Šiška půjdu neumrdlále. Ty jsi tady jako Juruška. Ty bažle. Ty popelu jeden z toho. Ty trávo jedna. Co řekl? Trávo. Ty kopsíva, ty bacile jeden. Ty nesmíte další. Jak se to jmenuje? Ty podáku jeden. Zabal to. Co? Říkám, ty zabal to. Ty. Já ty neprůhlednáš Čečko. To jsi slova, že? Já vím. Značko červená. Šmára, ty máš kabinku. Ty zdrko písku. Tady písek není. Ty okno je. Ty čokolejská. Kde? Ty. Ty otvorej. Ty uspaná díro. Ty. Co, no? Ty.
Ty osvěžovači vzduchu. My to je práce! Chtěl práci za vás dělat. Ty to zápr. Ty to je nevyčištěné. Čísta, prolejší, stránu bělejší. Ty vaníš. Nejdo. Ty. Můžu mít. Ty čudíš, co je? Jo! Vejsa to taky pravil. Dobře. Kuba na mě vydáš? Dobře. To se podívu, nechá podívat teďka. Time out. No time out, ne? Teď zač. Ten spíš bolí lepší. A volej to. A smeš. To je píč bolejka. Píš. A vyhrál šachy. Můžeš popojet? Jo. Vyhrám ping-pong. Chceš? Chceš fotbal? Okay. Volejbal. Ne, ten. Basketbal. Ne. Baseball? Baseball, jo. Home run, ty pičo. Ty, gol. Kočík. Ten stolný fotbal. Jak to je stolný fotbal? To je teda proti sobě. Monopoly. Co to je? Já nevím. Křížovky. Sudoku. Karty. Ty škvorky. Ne, ty škvorky, ne. Člověče, nezlob se. Člověče zlatce. Na snowboardu. Liže? Běží? Tak budem pobít. Vždycky je zlob. Brusle. Ano. Fábriková. Tady na scénu. Plavání. Michael Jordan. Michael Jordan. Jordan. Basketbal. Tamhle jsem už jsem mi angažovala i v Polsku. Mamka. No, už jsou ne, tak ne, no. Tak ne, no. Tak ne, no. Tak ne, no. Tak jsem, no. 2, 1. Tak ne, no. Si dostane oči. Ty. Pojď, no ještě jako to. A co ještě budeme? Plavání. Král.